Ahoj, v tomto videu se podíváme na druhý důkaz z oblasti uhlíkového cyklu, který nám potvrdí, že za klimatické změny je zodpovědný člověk. Podíváme se na souvislost koncentrací oxidu uhličitého a kyslíku v atmosféře. Předpokládá se, že klimatické změny ve velké míře spouští spalování fosilních paliv a následné vypouštění oxidu uhličitého do atmosféry. Toto spalování je z chemické podstaty reakce uhlíku s kyslíkem za vzniku oxidu uhličitého. To, že koncentrace CO2 v atmosféře rostou, už víme. Doposud jsme se ale nezabývali koncentracemi kyslíku v atmosféře. Protože pokud se kyslík při spalování spotřebovává, tak by jeho množství v atmosféře logicky mělo klesat. A přesně to vidíme na tomto grafu z webu faktaoklimatu.cz. Na něm najdete spoustu skvělých infografik a podkladů o globálním oteplování, obzvláště ve vztahu k České republice. Ale zpátky ke grafu. Zelená křivka představuje nárůst koncentrací oxidu uhličitého, a ta druhá modrá křivka nám ukazuje změny obsahu kyslíku v atmosféře, přesně řečeno od roku 1991. Od té doby poklesly koncentrace kyslíku v atmosféře o více než 100 ppm. To se celkem špatně představuje, ale pro vás jsem si připravil malý kontrolní výpočet. 75% hmoty atmosféry se nachází v troposféře a ta sahá až do výšky 11 km nadzemský povrch. Takže jdeme tomu, že budeme pracovat s touto oblastí. To by znamenalo, že se v troposféře nachází zhruba 5,6 miliardy kilometrů krychlových plynů. Pokud by obsah kyslíku v troposféře klesl o 100 ppm, tak by naraz zmizelo asi 118 000 km krychlových kyslíků. A to už je pořádné číslo. Nyní si vysvětlíme, proč grafy jednotlivých koncentrací mají na sobě ty jemné vlnky. To souvisí s vegetačním obdobím rostlin. Když si přiblížíme na levou stranu grafu, tak uvidíme v detailu chování koncentrací oxidu uhličitého a kyslíku během jednoho roku. V květnu začínají kyslíkové koncentrace růst díky fotosyntéze, která běží na plné obrátky. Tento nárůst se zastaví v říjnu, kdy postupně opadají listy a fotosyntéza rostlin značně zeslábne. S oxidem určitým se to má přesně naopak. My ale v souvislosti koncentrací těchto plynů můžeme rozebrat ještě více. K tomu budeme potřebovat pochopit tento graf, který se na první pohled zdá dost složitý, tak trochu i je a zaslouží si podrobné vysvětlení. V principu zde jde o to, dá do souvislosti pohyby koncentraci oxidu uhličitého a kyslíku v atmosféře s jejich přesuny mezi uhlíkovými zásobníky. Na vodorovné ose vidíme koncentrace oxidu uhličitého v jednotkách ppm. Tato osa je klasická. Čím více tedy jdeme doprava, tím vyšší hodnoty vidíme. Svislá osa ale bude trochu problém, tato osa popisuje kyslíkové koncentrace. A čím níže na ní jdeme, tím zápornější změna nastala. Jinými slovy, tím více kyslíků ubylo. Pojďme dovnitř samotného grafu. Zaměříme se teď na jeho levou část a vše, co s ní nesouvisí, skryjeme. Tato oblast nám popisuje stav atmosféry mezi roky 1990 a 2000. Každý bod symbolizuje jednotlivý rok a vidíme, že s postupem času ty body jdou tak nějak dolů a doprava. To znamená, že koncentrace kyslíku v atmosféře klesala. Víme to díky tomu, že body jdou dolů. Zároveň je zřejmé, že koncentrace oxidu uhličitého rostla, protože body postupně směřují doprava. Aby to bylo názornější, tak rok 90 a 2000 se spojil touto černou šipkou, abychom viděli, jak se stav atmosféry změnil. To tedy byla reálná naměřená data. Takto se naše atmosféra ve skutečnosti chovala. Levou část grafu si teď skryjeme a ověříme si hypotézu o tom, jak k těmto změnám koncentrací v atmosféře došlo. My předpokládáme, že hlavním hybatelem těchto změn bylo spalování fosilních paliv. A také víme, kolik těchto paliv se spálilo mezi roky 90 a 2000. Ze známé chemie spalování by neměl být problém určit, kolik oxidu uhličitého z uhlíku spaliv vzniklo. Tento oxid uhličitý by způsobil nárůst koncentrací, který odpovídá této červené šipce. Při tomto spalování by bylo spotřebováno značné množství kyslíku. A toto množství, které v atmosféře ubyde, je reprezentováno touto modrou šipkou. No a když tyto šipky skombinujeme, dostaneme tuto černou šipku, kterou máme v grafu. Ta nám popisuje, jak spalování fosilních paliv ovlivnilo koncentraci kyslíku a oxidu uhličitého v atmosféře. Co se bude dít dále? My už z dřívějších videí víme, že tento nadbytečný oxid uhličitý částečně skončí v mořích. Při tomto polcování se oxid uhličitý pouze přesouvá z atmosféry do moře. Kyslíkové koncentrace zůstávají neměné. Proto je tato šipka vodorovná. Tím bychom tedy do těchto dějů měli zahrnuty vliv moří a oceánu. Další vliv, který potřebujeme zahrnout, je vegetace. Oni víme, že tento nadbytečný oxid uhličity využije k intenzivnější fotosyntéze. Protože celkem rozumíme procesům, které probíhají při fotosyntéze, tak jsme schopni určit nárůst koncentrací kyslíku a naopak pokles koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře, které vegetace způsobí. To nám ve výsledku popisuje tato šipka. Poslední vliv, který do našich úvah zahrneme, bude změna rozpustnosti plynů v mořích a oceánech. To je tady tento kousek. Jde o to, že díky silnějšímu skleníkovému efektu se více ohřívají i moře a oceány a s rostoucí teplotou klesá jejich schopnost absorbovat plyny. Tím pádem se malá část kyslíku pohlcená ve vodě přesune do atmosféry a koncentrace kyslíku v atmosféře nepatrně porostou. No a nyní si odkryjme levou část grafu. Vidíme, že naše teoretické úvahy o tom, jak se měnily koncentrace kyslíku a oxidu uhličitého v atmosféře díky spalování fosilních paliv, přesně kopírují realitu. Dostali jsme tedy další podpůrný důkaz toho, že za nárůstem koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře je zodpovědné spalování fosilních paliv. Pojďme si to tedy celé zrekapitulovat. V minulých videích jsme probírali dva neúplně jednoduché důkazy. Tyto důkazy jasně usvědčují aktivity člověka jako hlavní příčinu nárůstu koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře. V minulém videu o izotopovém složení uhlíku v atmosféře jsme se zabývali hlavně uhlíkem C614. Jeho podíl vůči ostatním izotopům uhlíku v atmosféře stále klesá a vysvětlili jsme si, že to se mohlo stát jenom díky přesunu velkého množství uhlíku ze starých uhlíkových zásobníků, jako například z fosilních paliv nebo ze sopečné činnosti. V tomto videu jsme si to sice přímo neřekli, ale vyloučili jsme sopečnou činnost jako příčinu změn koncentrací kyslíku a oxidu uhličitého. Sopky vypouštějí sice malé množství oxidu uhličitého, ale rozhodně nemohou být zodpovědné za pokles koncentrací kyslíku v atmosféře. Pokles kyslíkových koncentrací je způsoben spalováním fosilních paliv, protože při tomto spalování se kyslík spotřebovává. Zároveň jsme si také vysvětlili, že změny koncentrací oxidu uhličitého a kyslíku v atmosféře přesně odpovídají spalování fosilních paliv a pochodům probíhajících v mořích a oceánech a ve vegetaci. Díky za zhlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad k společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář pod video, za rozvinutí diskuze. Jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit naslyšenou u dalšího videa.